Vážení Sedlčeňáci, letošní rok bohužel rozsvícení vánočního stromu probíhá netradiční úplně jinou formou, ale bohužel dnešní doba jinou možnost nepřipouští. Já přesto zazvoním zvonečkem jako každý rok a strom se rozsvítí. Výborně, povedlo se a já bych vám rád všem popřál klidné prožití nadcházejícího adventního času, pohodové a klidné prožití vánočních svátků a především hodně zdraví a štěstí do nového roku. To budeme všichni určitě velmi potřebovat. Před rokem jsem vás sem zval na náměstí Sedlčanech na rozsvícení vánočního stromu. Bohužel letošní rok to neumožňuje, ale přesto bych vám rád popřál pohodové prožití vánočních svátků, hodně zdraví, štěstí, ať se vám splní všechny sny a přání. A moc bych si přál, ať už nás ten koronavirus omezuje co nejméně a můžeme žít normální život.